Ahoj, jmenuji se David Drábek a dnes bych vám rád pověděl něco o Polsku. Základní informace. Polsko leží ve střední Evropě, konkrétně v její severní části. Sousedí s několika státy, a to s Německem, Českem, Slovenskem, Litvou, Běloruskem, Ukrajinou a Ruskem. Kaliningradská oblast. Hlavním městem Polska je Varšava, která je zároveň jeho největším městem. Mezi další významná města patří Krakov, Bratislav, Lodž, Gdaňsk a Štětín. Zeměpisné informace. Polsko je poměrně velká země, rozlohou zabírá přibližně 312 000 km². Má kolem 38 milionů obyvatel, což z něj dělá pátou nejlidnatější zemi Evropy. Administrativně se dělí na 16 vojvodství. Většinu území Polska pokrývají nížiny, roviny, především tzv. Polská nížina. Na severu země se nachází Pomořanská a Mazurská jezerní plošina, kde je více než 7 000 jezer. Mezi největší jezera patří Snědarvy, Mamry a Niergoci. V Polsku je také velmi hustá říční síť, přičemž největší řeky jsou Vista a Odra, které odvádějí vodu do Baltského moře. Na jihu Polska se pak rozprostírá pohoří, kde najdeme například Sudety, Karpaty a Tatranské hory. V Tatrách se nachází rodovcová jezera, kterým se říká plesa. Historie. Polsko má bohatou historii. Stát vznikl v 10. století, kdy kníže Měšek I. přijal křesťanství v roce 966, což je považováno za počátek polské státnosti. Polsko prošlo mnoha změnami, včetně období rozkvětu i rozdělení mezi okolní mocnosti. Dnes je členem Evropské unie a NATO. Polsko je převážně katolická země. Římskokatolická církev zde má velký vliv, přibližně 71% obyvatel se hlásí k této víře. Polsko bylo také domovem papeže Jana Pavla II., který byl jedním z nejvýznamnějších církevních vůdců 20. století. Turismus. Z turistického hlediska je v Polsku mnoho zajímavých míst. Například Malbork, největší cihlový hrad v Evropě. Byl postaven v 13. století a dnes je na seznamu UNESCO. Polsko má také krásná historická města, jako je Krakov a Gdaňsk. Kultura. Nakonec sport. Nejoblíbenějším sportem v Polsku je fotbal. Polská liga se nepatří k nejslavnějším ani nejlepším, ale v Evropě Polsko vychovalo několik skvělých hráčů. Například Roberta Lewandowskiego, který patří mezi nejlepší fotbalisty světa. Hraje v Barceloně. Kromě fotbalu je populárně volejbal. To bylo ve zkratce vše o Polsku. Doufám, že se vám mé výpravění líbilo a že jste se dozvěděli něco nového. Děkuji za pozornost. A nyní vám zaspívám polskou národní hymnu. Ještě Polska, nie a od samego dnia śpiała odmieniemy. Dąbrowski, Gdański, do Polski. Czas myłem, Marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej, do Polski. Za tym za narodem, ziemi sobie mam, będziemy bokami. Kłaniam Ci Bonaparte, jak zwykle mamy. Nasz marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Mazurem, przewodem, antyfaszyzm, narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Marsz za twoim przewodem, Glacja się z narodem. Marsz niemiecki do Poznania, dzień za brosę. Raczej rajtowynia, wracaj się może. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do
Polski, za twoją przewodem, z nacji a z narodem. Marsz, marsz Polski, z ziemi włoskiej do Polski. Marsz, marsz za twoim brodem, z nacji z narodem. Zajdźmy moje do swej pasji, mówię zapłakany. Czekajemy pono naszych jak karawany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Marsz przewodem, z nacji z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Marsz przewodem, z nacji z narodem. Marsz, marsz.